Čau, zdravím vás z YouTube channelu Borfan a s ním je tady další díl 42. naší série Skyrimu Hardcore. A dneska jsme teda v samotě a promluvíme si tady s naším chlapíkem, který by nám měl pomoct na večírku u Talmoru, aby nás asi méně objevili nebo něco takového. Já samozřejmě vím, co nám, nebo jak nám má pomoct, ale nechci vám to vyžvanit, takže to zjistíme až teďko. Jo, on tady, počkat, moment, abych na to nezapomněl. Hej ty, chci na prodej, jídlo, ano. Takže koupím si u tebe bábovku, pak si u tebe koupím tohle, to je všechno. Dobrý, čau. Víc toho jako nemáte, jo? Hej ty, co seš ty zač? Co ty jsi holka? Prachy. Ještě jsi byla otočená, abys to neviděla. Co je toto? Prázdná lahev, to nechcem. My chceme jenom prachy. Prachy se totiž dají krásně vyprat v celém tomhletom Skyrimu, že prostě nakupujete, protože nejsou prodavači, který nechtějí prachy. Oni si je prostě od vás vezmou. Tak. Takže, co jsi ty zač? Yes. Prosím, posílá mě naše společná přítelkyně. Really? You're who she picked? I hope she knows what she's doing. Hej, co máš jako za problém se mnou? I can smuggle some equipment into the embassy for you. Don't plan on bringing anything else in with you. The Thalmor takes security very seriously. Give me what you can't live without, and I'll make sure to get it into the embassy. The rest is up to you. Dobře. Můžem začít. Okay. I'll get this inside the embassy for you. I've got to go. Takže. I'll find you at the party. Don't worry. Dám ti tady šípy. Potom ti tady dám. Potom ti tady dám jiný šípy. Potom ti tady dám svůj luk. Potom ti tady dám. Ale jo, srdcobod ti dám taky. Tohle. Další šípy. Ohnivé šípy. Tohle. Já vlastně půjdu teďko prostě nahatej. Pak ti tady dám svoje rukavice. Tyhle šípy už nebudou potřeba. Pak ti dám tady... Samozřejmě nějaké to jídlo. I když jídla tam bude asi dost. Dáme tam nějaký ty léčící věci. Zvyšují výdrž. O 50. Tak, co ti dáme ještě? Počkej. Zbraně, dal jsem ti zbraně. Oblečení. To ještě nebylo všechno. Ono vlastně oblečení asi ne to. Your job is to get into the party without being fingered as a spy. I'll take care of the rest. Your job is to get into the party without. Takže on už se se mnou nechce bavit. Tak to bude trošičku problém, protože půjdem bez mý tuniky. A asi i bez bot. Já nevidím tělo. Oblečení. Vezmeme si tady tyhle bodky zatím, tak. No, budem bez mých tuniky a bez mých bod. Tím pádem se budem muset nějakým způsobem jako víc s tím lukem asi prostě ohánět. Nebo nedokážu si to jinak vysvětlit. Tak. Každopádně je zima, takže musíme co nejrychlejš pohnout. A tady máme mýho koníka. Kterýho jsme dlouho neviděli. Jo, jasně má. Good.
I have your invitation to... But díky. The only way you're going to get past the guards is if they really believe you're an invited guest. Which means you need to look... On guard! No to si děláš prdel. Jako vážně? Tak moment. Tak si vezmu prostě ohnivou střelu tady. Koníku, ty se tady nepleť. Radši si to uložíme. Ho nezasáhne. A mysne. Hej, já se s tebou chci pokecat. Ježišmarja. Hloupí to, hloupí to. Musel zrovna teďko přiletět. Neumíš nic jiného než mě srát. Tak. Vyřešeno. Skvělý. Hej ty. I welcome you. Co máš na prodej? Ti něco teďko dám. Tak, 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 tak. Jasně, nevadí. Dík, čus. Ach jo. Takže teď už, Delfino, si se mnou budeš normálně popovídat, jako? Já bych potřeboval s tebou mluvit. Dračí duše pohlcena, ano, to potřebujem. Kam jsi vůbec odešel, můj kůň? Koni, kam jsi běžel? Taky. Ježíš, nemůžeš tam mít tomhle oblečení. Počkej, ona mi to dala. Oblečení. Jo, tohle, tohle. Tak. Dobrý? Spokojená? I guess that will have to do. You should pass for a real guest, at least until you open your mouth. Ready to board the carriage to the embassy? Don't worry, it will all be waiting for you when you get back. Budu na tebe čekat, až se vrátíš. Just make sure you get back out of there alive with the information we need. Jasně. Good luck. Dík. Tak, a jedem! Pronto! Pronto na věc, na, fuj, tady byl velvyslanectví. Tak, já se tady jenom natáhnu takhle. Tak si něco zkontroloval. Takže, jsme tady, dámy a pánové. Takže, dámy a pánové. Jasně. Dám ti pozvánku. Jdu dovnitř, protože tady je zima. Ale ty jsi nějaký, takže tady je moje pozvánka. Ty se se mnou kamarádit nechceš, dobrý. Rychle dovnitř, máte tady kosu. Ježišmarja. Moment, kontrola. Co všechno máme u sebe? Písemnosti, to nám nechali všechny. Oblečení. Dáme si zatím tohle aspoň. Tak. A kde máme pozvánku? Pozvánka na večeři. Crash, tímto tě srdečně zveme na večeři a pití do sídla Chladné krve. Jako vzácný host můžeš přijít dříve a seznámit se s ostatními účastníky. Až budeš chtít začít hodovat, požádej číšníka o jídelní lístek a on tě pustí do hodovní síně. Budou se podávat nejlepší a nejchutnější pokrmy.
před krmy nebude nouze. Jakmile budou všichni připraveni a usazení, čeká na všechny přítomné kompletní chod. Přijď na večeři, zůstaň na skleničku. Aha, dobře. To je ono, jo? Pozvánka. Ellen první velvyslankyně spolku pro skvělenské zjistí si žádá příjemné společenství osobeným jménem Cash. Na recepci dne 18. ve velvyslanství rezidenci potvrď účast, že mám oděv. Čekaj, tak teď se nejsem jistý. Pozvánka na večeři? A nebo tohle? Teď jako co je rozdíl? Co je rozdíl? No, nazdar. Welcome. I don't believe we've met. I am Elenwyn, the Thalmor ambassador to Skyrim. No, tak to víme. Já? Jmenuji se Crash, těší mě, že tě poznávám. To je ale slavnost. Na takové slávě jsem poprvé, kde dostanu něco k pití. Ty jsi Elen, tolik se o tobě povídá. Ah, yes. I remember your name from the guest list. Please, tell me more about yourself. What brings you to this... to Skyrim? What is it, Malborn? It's just that we've run out of the Alto wine. Do I have your permission to uncork the... Of course. I've told you before. What does a fellow need to do to get a drink around here? Yes. Struck an iceberg. My friend, you are very perceptive. I have a powerful thirst that cannot be slaked. And none of the waiters will bring me a drink. Elenwyn must have told them to cut me off, the frigid bitch. Afraid I'll cause another scene, I suppose. Okay. I need another drink. It's been some time since I've had news from elsewhere in Skyrim. Hey, Dave. Yes, what do you need? I heard those mages up in Winterhold have been trying to figure out how many dragons... There you go, sir. The finest Kolovian brandy. Is there anything else I can get for you? Of course. Let me see if we have another bottle of that. I'll be waiting by the door for everyone to be distracted. Dobře, okay. Hele, takže... Lektvar regenerace, altské víno... Nějaký červený jabka... Very much. Chleba, všechno sežeru. Tu kytku si vezmu taky. Tak, co máme tady? Olala. I heard Elenwyn say she's going to open a bottle of her best firebrand wine later. Sebrat, sežrat. To je jídlo a jídlo potřebujeme. Jsi češník? Děti nechci teďko. To je všechno jako, víc mi toho nedáte, hejte. What does a fellow need to do to get a drink? Ah, the one generous soul amongst a gathering of... If there's anything I can ever do for you, do not hesitate to call upon me. Wonderful. I can... Is that all, my friend? Stand back and behold my handiwork. Dobře. Což your eyes and your ears are open, and your mind is free of judgment and expectation. You might learn much in this chamber. May wisdom light your path. V této komnatě se můžu toho hodně naučit, jo? Attention everyone, could I have your attention, please? I have an announcement to make. Let's go, before anyone notices us. Tak, hornička fialová, alpské víno, tak, co pak tady máme, česnek, rajče, jabka, zelí, tohle si vezmeme, pečené brambory, grilovaný pórek. You know I don't like strange smells in my kitchen. A guest feeling ill. Leave the poor wretch alone. Jo, moje věci. Inventář, zbraně. Jasně, toto je jasný. Oblečení. Tak. A Talosův amulet? Dáme si toto.
You know this is against the rules. To je proti pravidlům. No jo. I didn't realize that eating moon sugar was permitted. Perhaps I should ask the ambassador. Get out of here. I saw nothing. Your gear is go out before I change my mind. Dobře, no. Screw this up. Come on. Tak, jsme tady, jsme tady. Můžu si tady něco udělat? Přižebra syrové hovězí? Asi ne. Co to je? Už máte vášku tady? Jste normální? Musím se zamknout, jinak by si Vítka mohla všimnout, jasně. Dobrá, takže. Moment. Jasně, musím si tady nabindovat zpátky luk stínu. Meč srdcobot. A samozřejmě chceme utlumení teďko, v tuhle chvíli. Tak, pecka, ne? Tak jdem na to. Super. Takže dámy a pánové, já dneska Crash. Jasně. Crash. se s váma dneska pro dnešek loučím. A to z důvodu toho, že pokračovat budeme v dalším díle. Doufám, že to všechno dopadne v pořádku, tak jak to dopadnout má. Doufám, že jste si dnešní díl užili a že se budete těšit na zítřejší díl. Pokud se vám díl líbil, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Pokud máte nějaké dotazy, dolů do komentářů. Komentáře si čtu a na všechny odpovídám. Takže vám velice děkuju a uvidíme se u dalšího dílu. Čau, čau.